Do kamery řekni ahoj. Ahoj. Jdeme se podívat, byli jsme na fotbal, teďka se díváme na ty kravičky, viď. Tady dle jako ale velká. Nevíme, jestli to není bejk. Nějaký. Takhle velká. Tadyhle oni papají tu trávu. Co říkáš? No, musíme se tady nafilmovat ty kravičky, jak jsou. Tak, holku natočíme ještě, jaký to sluší v přilbě. No jo, sluší to. Ty se podívat. Třeba jede auto nějaký. Tak. Hodně aut jede.